Takže dobré ráno, kolegyně a kolegové. Věřím, že jste se dobře vyspali, že jste dobře naladěni a je mi líto, a vám musím trošku zkazit náladu, protože v 10 hodin večer mi zavolal pan ministr Kalousek a omluvil se z dnešního jednání, že dostal chřipku. Takže je mi líto. Nechám to bez komentáře, jak jsem včera uvedl při ministru Bendlovi. My jako nepotřebujeme jako zemědělci laciné body, my jim to ukážeme na demonstracích a všude, že nesouhlasíme s touto vládou. A je škoda, že tady pan ministr není, protože já vám potom ukážu, co jsem si na pana ministra připravil a na co jsem se ho chtěl hlavně zeptat. Takže když dovolíte, já bych si ještě dovolil jednu věc. Včera tady nebyl, ať jsem ho avizoval, předseda Zemědělského svazu, pan inženýr Martin Pícha, který sedí tam u toho druhého stolu, který vystoupí po mém vystoupení k programovému zaměření odborového svazu, protože víte, že je to jeden z podnikatelských svazů, se kterými podepisujeme tu vyšší zemědělskou kolektivní smlouvu. Takže on se vám určitě k některým věcem vyjádří a řekne tu druhou, protistranu naší, to je tu podnikatelskou, která v některých věcech s náma souhlasí, v některých s náma nesouhlasí, ale tady musím říct, že souhlasíme oba dva s tím, že zemědělská politika České republiky nemá prorůstový charakter, je to spíš devastace toho zničeného, co tady vlastně v zemědělství zůstalo. A teď už programovému prohlášení a zaměření odborového svazu, když dovolíte, já bych to vzal, řeknu zkrátka, protože ještě bych chtěl říct jednu věc, to samozřejmě na to, jakým způsobem se dohodneme na jednání našeho výkonného výboru, ale myslím si, že přijdu na jednání hned v tom úvodu, to znamená v měsíci březnu letošního roku, s tím, že bychom právě díky programovému prohlášení mohli udělat programovou konferenci odborového svazu, která by zareagovala, jak se nám daří plnit programové prohlášení, protože ta doba je prostě tak hektická a protože tady bude po volbách, tak si myslím, že by bylo velice vhodné pro naše členy skorigovat to programové prohlášení a zareagovat na to, co se ve společnosti stane. Já si myslím, že to je součástí naší práce a že bychom neměli nechat to programové prohlášení vlastně bez toho, aby jsme zareagovali na tu skutečnost, která opravdu v republice se podle mě, a já věřím a doufám, že vy věříte, také se tady změní, protože to, co se dneska na politické sféře děje, myslím si, že to v historii celé Československé a České republiky nemá obdoby. Takže dovolte mi, abych se vrátil k tomu prvnímu bodu, a to je obhajoba základních práv a zájmů našich členů v rámci odborového svazu. Já si myslím, že tady je potřeba říct, že jsme také občani, a já už jsem včera ve svém vystoupení vyjádřil obrovskou nelibost, že si dovolí část veřejnosti podle mě doslova netaktně, bez znalosti věci, kritizovat, že odbory jsou tady, řeknu, ti, co za všechno můžou, ti, co neustále by jenom něco chtěli. Já si myslím, že my si vždycky odvedeme kus práce a samozřejmě žádný podnikatel by se s náma nepáral, kdyby jsme za jeho, jak říkají, těžce vydělané peníze neodváděli adekvátní práci. A já si myslím, že ten systém je napojený i na politický systém v České republice a tady musím říct, že jednoznačně podporujeme, aby byl schválen zákon o závazném referendu České republiky, protože není možné, aby si dělali poslanci a politické strany, řeknu, v rámci volebního období, co chtějí. Proč o tom hovořím? Protože tady máme druhou věc a tou je druhý pilíř důchodové reformy a já si myslím, že musíme udělat všechno pro to, aby jsme zachovali ten první průběžný pilíř a ten pilíř druhý musí být doslova zlikvidován a věřím, že se najdou politické strany, které si to dají do volebního programu a druhý pilíř zlikvidují, protože to je jenom úlitba pro politické strany, aby se dostali k penězům bank v České republice, protože oni tím bankám nic nenabízí, taky musí nabízet jenom finanční prostředky z rozpočtu České republiky. A já si myslím, že je potřeba navázat i na ten rozpočet České republiky. Já si musím
že tady musí být stabilita v rámci celého systému a teď si dovolím, zabrousit doslova to, co tady bylo včera s panem ministrem. Pan ministr nám tady krásně vyprávěl o tom, jak to dobře ta ODSka dělá, ale zapomněl vám říct jednu věc, že největší brzdou v rozvoji potravinářského sektoru a i jiných sektorů ekonomicky je zvyšování DPH. Že pan ministr tady měl minimálně být natolik slušnej a měl říct, že ty zločinci, co vymysleli zvýšení DPH na potraviny, se samozřejmě podepsali na tom, že v zemědělství ubírají a končí pracovní místa právě díky tomu, že se sem dovážejí levné potraviny z třetích zemí. Jako byla například doslova likvidace cukru. A velice se mi líbí, jak po internetu lítá ta informace o tom cukrovaru v Rochovém Týnci, kdy tam stál supermoderní cukrovar a dneska je tam, když to řeknu, vlastně spálená zem. Takže podpora potravin by měla být, směřována úplně někam jinam. A tady si musím ještě ohřát naší polivčičku, že náš odborový svaz už před 8 lety navrhoval zvýšení pokut u potravinářských firem a dovozových firem, pokud začnou klamat zákazníky. A pan ministr tady neřekl námi navrhovanou 4. věc, kterou by, když to měl stát uplatnit. Dostane-li někdo první pokutu, dobře, zaplatí pokutu. Dostane-li druhou, ano, zaplatí druhou. Dostane-li třetí, tak musí zaplatit třetí a musí automaticky přijít o licenci v podnikání a tato firma musí zmizet z trhu v České republice. Protože největší problém je, a to mají, páni ministři, problém s vyplácením daní z DPH a spotřební daně z pohonných hmot, protože tady se dneska, když to vyloženě stát dostal do defenzívy a tyto firmy neodvádějí daně a dneska odhad propadu ve státním rozpočtu je cirka 8 miliard. V tom druhém bodě jsme řekli, že povedeme sociální dialog. Já věřím, že pan inženýr Pýcha bere náš odborový svaz tak, jak to ve skutečnosti je, že vůbec my nemáme problémy s tím říct i, že podnikatelé mají opravdu složité prostředí podnikatelské v České republice, protože ty neumětelové, typu Gandaloviče a spol, kteří můžou dělat ministry na všech pozicích, které jim politická strana nabídne, to jsou taky politický turisti v rámci, všech funkcí, které ta vláda nabízí, místo toho, aby se snižovalo počet ministerstev. A tady si dovolím jednoznačně říct, že si myslím, že by se dávno už mělo sloučit Ministerstvo kultury a Ministerstvo školství, že už dávno tady mělo být Ministerstvo zemědělství a Ministerstvo životního prostředí. No a teď vymysleli, že budou 2 roky do voleb přesně slučovat Ministerstvo průmyslu s Ministerstvem dopravy, takže to už tady dávno mělo být, a ne, aby se na místa, ministrů dostávali lidi, kteří nerozeznají, když to malý vláček od velkého vláčku, jako je to například na Ministerstvu dopravy. Pamatujete si toho ministra, co říkal, že si rád hraje s vláčkama. Takže to v žádném případě, ale na druhé straně tady vysílám jasný signál, že za dobrou práci musí být dobrá výplata. A není možné určité podnikatelské neúspěchy vlastně protáhnout až do mezd. A co já vyčítám našim podnikatelům, a to si myslím, že k zemědělcům patří v celé Evropě, a včera vám to tady řekl Fabien, je potřeba prostě bojovat za svoje zájmy. Protože jestliže ze zemědělství odtečou šílené peníze, například za ministra Gandaloviče skoro 14 miliard do státního rozpočtu, tak teď je tam další věc, a to je otázka, rozpočtové zodpovědnosti. A tady musím říct jednu velice důležitou věc. Pan ministr tady včera hovořil o tom, že prostě někdo ty peníze do toho zemědělského fondu jak si doplní. Že? Slyšeli jste tady všichni. Ale ono je to obráceně. Podívejte se na internet, už vám to tam visí 14 dní a věřím, abych tady veřejně požádal pana předsedu, aby vám o tom řeknu z pozice agrární komory, protože jsme jediná země, která zemědělcům bere, kde všichni ostatní přidávají. A v rámci rozpočtové odpovědnosti Evropské unie je možné zemědělcům přidat 8%, což se, a tady říkám jednoznačně, může projevit v daleko levnější ceně potravin, tak Česká republika to zemědělcům bere a dává to do kohezních fondů, kde se nejvíc kradlo za minulé období, kde je nejvíc zavřených, tajemníků a členů, kteří čekají na soudní procesy za zpronevěřené peníze.
Takže zase tady jsou ty zemědělci, co mají řešit problémy státního rozpočtu. No a pak je tady jedna velice důležitá věc a ta se týká, řeknu, nejenom životní úrovně, ale i naší zodpovědnosti zajistit se finančně na tu část našeho života, kdy prostě nebudeme pracovně činný a my jsme toho názoru, že by měl mít každý určitým způsobem pojištění. Jsme toho názoru, že to pojištění by mělo být děláno jinak, než nám navrhuje vláda ve druhém pilíři. A proto vám připravujeme, a věřím, že se tady shodneme s podnikateli, možnost životního připojištění. Chceme pro vás co nejvyšší, řeknu, zúročení peněz, slušnou smlouvu a chceme pro vás i, řeknu, nejlepší, řeknu, servis, protože ne vždy to je o tom servisu. Pardon. A protože stát vždycky, když to řeknu, říká, jak nemá, tak tady se vrátím, prosím vás, ještě k jedné velice důležité věci. A kdo jste si to dokázal přečíst, tak nám připravuje pan ministr financí společně s premiérem, nám připravují takzvaný pakt o finanční zodpovědnosti. A já tady říkám, a protože dál přenášíme náš sjezd na internetu, aby se všichni podívali, že v určité pasáži je tam napsáno, bude-li deficit státního rozpočtu 45 až 48%, přesouvají se i prostředky z nemocenské péče do vykrytí dluhů České republiky. Takže ve finále můžeme říct, že tady někdo bude stát a bude říkat, tebe budeme léčit, tebe ne. Tebe budeme léčit z polovičky, tebe vůbec ne. No to přece není možné, protože tento systém už tady byl. A já bych připomněl jednu velice důležitou věc a ta se týká například znova těch důchodů. Takže když byly důchody součástí státního rozpočtu, když se vydělávalo, jak se říká česky na důchodech, v 90. letech, tak to vlády spotřebovaly a utratily. Najednou se přehoupla demografická křivka, dostali jsme se, řeknu, jakoby do nuly, tak už se začalo hovořit o dalších pilířích. Dneska, když je tento systém v deficitu, tak řeknou, nedostanete nic a plaťte vedle. A teď si představte, že to byl systém, který byl součástí státního rozpočtu. Nemocenská a vybrané prostředky na lékařskou péči jsou vyvedeny ze státního rozpočtu. Že jo? Klaus nám přece říkal, že máme připojištění nemocenské, máme pojištění. Že jo? Julínek už nám řekl, že to není pravda a teď říkají, že tyto prostředky se převedou do státního rozpočtu. Takže je mi líto, že tady není dneska Martin Engel, já bych navázal na to jeho vystoupení včera, řekl bych, ano, není pravda, že tam nejsou peníze a protože jsou tam peníze, stane se to součástí státního rozpočtu a až tam peníze nebudou, tak vám zvedneme spoluúčast, dneska je někde na úrovni 10% a všude v Evropě je obvyklá 40 nebo 30 až 40%. Jak znám Českou republiku, tak my budeme na 60 až 70. Takže nakonec možná budeme mít daleko horší, řeknu, vlastně zabezpečení, než je v Americe. Protože tam se prostě nikdo s nikým nepáře. Jsi pojištěn, léčíme, nejsi pojištěn, základ a dost. A s tím v žádném případě nemůžeme souhlasit. Pokud jde o třetí bod, růst platů a zvyšování zaměstnanosti, tady bych jenom připomněl už kritizovaný systém DONEZ. Když jsme to kritizovali, tak jsme samozřejmě hloupí odboráři, že jo, co zase do toho tomu ministru Drábkovi říkáte, tak vidíte, jak to skončilo. Ale co se stalo mezi tím? Zlikvidovali jsme úplně úřady práce, protože dneska je to jenom administrativa, jestli dostanete dávky nebo nedostanete. A vlastně jsme nezareagovali na to, že je potřeba hledat aktivně pracovní místa. Co jsme udělali? Zprivatizovali jsme to, dali jsme peníze soukromým agenturám a výsledkem je 600 000 lidí přiznaných na úřadech práce. To je výsledek práce, řeknu, pana ministra Drábka. Ten má z ostudy kabát a místo toho, aby chodil kanálama, tak se ještě vystrkuje v televizi a říká, jak všechno dobře udělali a neřekne nikomu, že měl tak zkušeného náměstka, že ho nakonec odtáhla policie přímo z úřadu, protože se tam kradlo takovým způsobem, že to nemá obdoby. A na druhé straně, když chceme pár korun na
bezpečnou práci, tak neustále říkají, že nemají. No, můžu vám říct, že opravdu nic horšího jsme si, řeknu, představit nedokázali, co všechno nám politici prostě připravili. A já jsem tady v tom případě rád, že naši bezpečáci dělají tu činnost tak, jak dělají, protože musím říct, že to oceňuje i ta podnikatelská sféra, že se snažíme prostě předcházet pracovním úrazům. Dokonce všichni jste dostali v materiálech knihu úrazů, tak jak nařizuje zákon, a jsme vlastně vydali společně s podnikatelským svazem, aby se, když to řeknu, posunula ta věc daleko dál. V pátém bodě máme moderní technologie a já se ještě vrátím k tomu, co je dneska skutečností a řeknu, z čeho mám obrovskou radost a děkuji za to všem, včetně vám, protože ono je to i o úrovni delegátů, že přenášíme vlastně celý sjezd na internetu v přímém přenosu, takže se nemáme za co stydět a nech to vidí, řeknu, i veřejnost. A já bych chtěl tady v tom případě říct, že chceme využít projektu, který máme společně s Asociací samostatných odborů a chceme rozvíjet moderní technologie, ale podotýkám a musím tady připomenout, že to není, řeknu, akce dneška, protože vzpomínáte, byli jsme a máme tepelná čerpadla na rekreačních zařízeních, máme auta na plyn, máme moderně vybavený dům, moderní počítačové, řeknu, vybavení. No a teď já myslím, že je potřeba to posunout a jít prostě s dobou, proto říkáme, že chceme využít moderních technologií a jsem velice rád, že jsme první svaz, který může přenášet naše jednání po internetu v celé šíři a já vám i za to děkuju, protože je to i o určité úrovni delegátu a o určité disciplíně, protože na nás může koukat celá republika. Pokud jde o kvalitní zákony a právní normy, tak tady bych se zmínil o jedné velice důležité věci, kterou jsem měl i ve svém vystoupení, a to je otázka minimální mzdy jako určitého výchozího atributu. A jsem velice rád, že jsme dokázali minulý týden předat do parlamentu návrh zákona o minimální mzdě, protože řeknu, už 7 let nebylo s minimální mzdou hýbáno a velice se mně líbí, když pan ministr Kalousek hovoří o tom, že musíme platit víc za výpisy z katastru a nevím co všechno, ale přitom na druhé straně občanům České republiky stát ani negarantuje tu minimální mzdu a já jsem přesvědčen, že tak, jak to zpracovala inženýrka Pikerská a prošlo to, řeknu, kolečkem připomínkování, tak je pravdou, že tam je návrh na 9 000 a je tam automatický valorizační automat, který hovoří, že se minimální mzda každý rok k 1. lednu zvedá o 50% inflace toho minulého roku, takže když to mám zhodnotit pro letošní rok, takže loni 3,2, poslední číslo inflace 9 000, takže kdyby to bylo schváleno v minulosti, tak by to bylo 9 000 plus, vlastně 3,2 děleno 2 je 1,6, tak 9 000 plus 1,6% navýšení minimální mzdy. A to bychom chtěli, aby fungovalo, protože si myslíme, že to je velice správné a je pravdou, když nám stát zvedá neustále daně, že by na druhé straně měl pochopit, že za takovou almužnu prostě už není možné chodit do práce. Podotýkám, že někteří nezaměstnaní mají, a podotýkám dlouhodobě nezaměstnaní, aby se přesně vyjádřil, a podotýkám někteří nezaměstnaní, kteří nikdy nepracovali, tak mají daleko větší, když to řeknu, příspěvek od státu, než dostanou, řeknu, opravdu zaměstnanci, kteří pracují v prvních kvalifikačních třídách, řeknu, za 8 000 korun. Pokud jde o tu poslední část, to je naše zapojení do mezinárodních struktur, tak já bych se tady vrátil právě k tomu, co bylo velice důležité, a to bylo projednání nové zemědělské politiky, tak vám můžu říct, že jsme se sešli s bývalou komisařkou Bélovou, měli jsme k tomu, řeknu, spousty jednání a náš svaz zpracoval velice fundované připomínky k tomu a tady musím říct, že jsme měli i tu obrovskou výhodu, že část těch připomínek vzala i naše Evropská federace EFAT, protože uznala, že máme v některých věcech pravdu a řeknu, ta pravda se právě točila kolem toho, jestli podporovat více malé firmy nebo více velké firmy. A já jsem opravdu zvědavý, jak se ta Evropa vypořádá s tím, jestli dojde k podpisu té dohody s Amerikou,
kde tam vlastně řeknu, jsou možná 10krát větší farmy než v České republice. No a pak je to také samozřejmě otázka, když tady byl včera pan ministr, jak se díváme na některé náhledy, no tak řeknu, jestliže Argentina velice levně sem dováží maso a říká, že není jaksi problém, no tak já musím říct, no bodejť ne, když český výrobce musí neustále nechávat kontrolovat hovězí maso, jestli náhodou nemá BSE, sam v Argentině se to sem dováží, tam se to nekontroluje, proto taky Argentina nemá žádný případ. No a to maso samozřejmě zlevňuje. No a nechci tady říkat o dalších a dalších věcech, které působí na trhu proti našim podnikatelům a proti nám. No a na závěr mi dovolte teď to jedno srovnání, které jsem měl připraveno pro pana ministra Kalouska. Když dovolíte, asi šáhnu jenom, nebo Jindřichu, jestli můžeš vyndat moji pojistnou smlouvu, mám ji v tašce. Jo, v tašce, jo. Takže začnu asi z tohohle pohledu. Jestliže někdo z novinářů, a podotýkám, že velice těžce nesu, že někteří novináři, řeknu, jsou tak fundovaní, že dokážou jeden den psát o nesmrtelnosti chrousta a druhý den si přečteme od nich článek o hvězdném prostoru v galaxiích, tak musím říct, že na druhé straně jsou novináři, kteří dokážou otisknout poctivě to, co navrhujeme, a není pravdou, že odbory neustále jenom něco chtějí. Musím tady říct, že jsme spoustu věcí navrhovali a opravdu čas nám dal za pravdu. A jestliže nemáme rádi a nechceme prostě postavenou penzijní reformu tak, jak ji naplánovala tato vláda, tak bych tady řekl, že jsme si nechali udělat rozbory i z jiných zemí a tam prostě ten druhý pilíř takto postavený byl prostě odmítnut. A o tom, že si myslím, že to děláme poctivě a nezištně, tak malá jenom řeknu ukázka. Nevím, z jakých důvodů jsem to dělal, ale prostě jsem to udělal. Tady mám pojistnou smlouvu z doby, kdy mě bylo 21 let, vládla tady komunistická strana, měli jsme socialismus a já jsem se nechal připojistit na důchod. Takže jsem si říkal, že ač tady máme garantovaný, řeknu důchod, že by bylo lepší mít o něco větší. Před 10 rokama jsem zakoupil akcie dynamického fondu a to jsou oba dva atributy, které říká ta vláda, že máme dělat. A tento fond mě podotýkám, že to byl Česká spořitelna, to jsou ty páni, co nám dávají vždycky tak za uši, protože oni nám nedají žádnou přidanou hodnotou, přišli z Rakouska, platíme tady 3krát větší poplatky, než mají v Rakousku, protože rakouský občan na to není zvyklý a Čech musí zaplatit všechno, tak mě zúročili tyto peníze za 10 let 7,7%, takže vážení delegáti, já jsem na tom prodělal, takže vám můžu směle říct, že až vám to velice dobře ty nové penzijní fondy začnou úročit, hlavně těm mladým, tak věřím, že dopadnete tak jako já a nikomu to nepřeju, proto to musíme zrušit, že na tom nakonec proděláte. A kdybych ty peníze nechal na účtě a nechal si je úročit, tak bych z toho měl daleko větší výhodu, než když jsem je nechal v tomto dynamickém fondu, který obchodoval s akcí. Co mě je do toho, že oni prodělali, protože oni si o své řekli, ale mé peníze byly ztraceny. A protože tady v této republice nikdo nemá morálku, jak jste slyšeli včera pana ministra, dokud nebudeme chcípat a umírat, tak se prostě nikdo z bezpečností potravy nebude zabývat, protože posypová sůl to není takový problém, že? Protože dokud nikdo neumře, tak to řešit nebudeme. A já tady řeknu, ale jestli pak nám pan ministr taky řekne a garantuje, že v nás nebojí nějaké, řeknu, různé rakovinové buňky, právě protože ta sůl může mít takový vliv, proč máme jíst různé éčka, jenom proto, aby nadnárodní řetězce vydělali obrovské finančních prostředků, které vytáhnou díky politice této vlády z České republiky a nic tady nezůstane, tak mi řekněte, proč máme neustále, když to řeknu na svých bedrech, nést takovéto problémy, aby malá část společnosti
řeknu, kontrolovala celou společnost a z toho vybírala neúměrné zisky, které stejně propašujou z České republiky do jiných zemí. Protože slušný český podnikatel daní v České republice. Ptám se, proč máme preferovat podnikatele, kteří vytáhli firmy mimo Českou republiku. Proč, z jakého důvodu? A zeptám se, a proč jim to máme z našich daní platit, když oni v této republice neodvedou ani korunu na daních? Proč máme platit, řeknu, 20tisícové, řeknu, dávky pro osoby samostatně výdělečně činné, které neodvedou za celý rok korunu do státního rozpočtu, auta si ještě dovezou z Ukrajiny, protože nechtějí platit ani silniční daň. A přitom, řeknu, nám Kalousek sebere i ty hloupé 3000 korun, které jsme si mohli odečíst daní. V zájmu, jak oni říkají, určité daňové stability. A to jsou, dejme tomu, ty stravenky a další věci. Že? Takže my musíme zaplatit všechno a oni nemusí nic. Ptám se, proč my máme platit daně a oni si zvyšují jenom výplaty. Ptám se, proč odsouzený poslanec sedí v base a má brát výplatu z našich daní. Ptám se, proč nějaká strana lidem má mít poslanecký klub za šilné peníze, když na druhé straně nejsme schopni dát na onkologické oddělení nemocnic pro malé děti ani korunu, protože na to nemáme. A ptám se, proč máme takového ministra zdravotnictví, který není schopen zajistit ani elementární, když to řeknu, zdravotní péči pro občany České republiky. A proto máme programové prohlášení a věřím, že se s tím se vším vypořádáme a věřím, že právě protože nemáme na své straně, řeknu, ta hlavní média, že je velice dobré, že dokážeme využívat internet a já věřím, že ne počty odborářů, protože my nikoho nechceme nutit, aby k nám chodil, ale hlavně, že porostou naši sympatizanti a věřím, že dokážeme schodit tuto vládu, tak jako to dokázali v Bulharsku, kdy jim stačilo 40 000 lidí a vláda padla. Takže já bych si to přál, já věřím, že si to přejete taky a já věřím, že tato republika se probudí a konečně uděláme v této republice pořádek, který do ní patřil a snad patřit i bude. Děkuji za pozornost.